jsem jenom začal s mátem podvodou, prostě jak tady furt do toho kecali. Takže, si pra... 3, 2, 1, teď! Tak to bude taková... Škudě, Volko! Hele, nezapomeň dýchat, prosím. Ne, já jsem myslel, že budu napustit do toho teplou vodu. Já myslel o sobě celý nějak. Ne, jako takovou vlažnou. Myslím, aby to nebylo... Nezapomeň dýchat. To jo, to je jak když si někdo čistí zuby, ale... Ne, spíš jak když tam je... To je jako raketový pohon od vata, tyjo, tohleto. Ale Větko, jsi statečná, tohle se cení. To je fajnáč. Rychle, rychle, pumpuj! Šup, pumpuj, pumpuj! To dáš, už je do kousek. Já se jim to zvrátil, už je do kousek. Pumpuj, pumpuj, pumpuj! Dělej, dělej, šup, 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 šup. Šup, sám ublinkne každou chvilku, to jo. Ještě, rychle. Ještě 50 ml. Dobrý, stop. Dobrý, stop.